went a little like this and twist. Ahoj, vítám vás opět u našeho turistického pořadu. Dnes opět z městečka Chřibská na Děčínsku. Že to tady poznáváte? Jasně, už jsme tady jednou natáčeli a dneska se sem vracíme, protože se tady koná velká sláva. No a pro vás, co jste náš první díl nevěděli, je tady malá rekapitulace. Město Chřibská leží v Lužických horách na okraji Národního parku České Švýcarsko. Žije tu 1470 lidí a stejný je i počet chatařů, kteří propadli kouzlu tohoto malebného místa. Chřibskou protéká říčka Kamenice, před povodněmi pak město chránila Chřibská přehrada, která dnes slouží jako nádrž pitné vody. Nejstarší písemná zmínka pochází z roku 1352. Ještě starší historii města ale naznačuje kámen s letopočtem 1144, který našli při přestavbě kostela. Mezi významné rodáky patří Tadeáš Henke, lékař a cestovatel, který má dnes na náměstí své muzeum. A v blízkosti nově zrekonstruovaného náměstí najdete také kostel svatého Jiří. A svatý Jiří se v názvu kostela neobjevuje náhodou, je totiž patronem města Chřibská a dneska mu tady dokonce bude odhalena socha. Byl to nápad tady bývalého pana starosty, zeptám se proč. No, protože když se podíváte za nás, vidíte tady svatýho Jana Nepomuku, naproti je pana Marie, takže do třetice další svatý Jiří. Původně se zamýšlelo, že by tam mohl být vodník, ale do ty trojice by se nemohl nehodit. To je pravda, takže svatý Jiří dneska bude odhalen. Bude odhalen a budu se na to těšit. A mezi největší mecenáše patří pan Otto Schubert s manželkou, přispěli obrovskou částkou a já se tam proč. Darum haben wir die Geldspenden kurz. Ja, ich habe schon mehrmals betont, aus Liebe zu meiner Heimat, weil ich hier geboren bin. Ich durfte hier bis zum 15. Lebensjahr leben. Pan Schubert říká něco v tom smyslu, že má rád svoji vlast, že se tady narodil a že je to právě z lásky k rodné vlasti. Dankeschön. A teď si z vědomostí vyzkoušíme místní občany. Vy jste byla na houbách? Ano. Já vám dám jednu takovou otázku a když ji odpovíte špatně, tak ty houby jsou moje. Souhlasíte? Dobře. Jak souvisí svatý Jiří s Chřibskou? No, Popelíček. Založil ho, myslím, nebo tak nějak. No dobře, tak já vám to uznám, je patronem, houby jsou vaše. Tady pán si dovolil švestičky. No, z vlastní zahrádky. No, z vlastní nejsou, no. No, to je jedno, ale řekněte mi, jak souvisí svatý Jiří s Chřibskou. Správná odpověď. Čau, kámo, hej, bro. Jak souvisí svatý Jiří s Chřibskou? Patron obce. Hustý. Socha svatého Jiří, která dneska bude odhalena, a zatím ji teda ještě nikdo neviděl, tak na ní byla vypsaná veřejná sbírka. Kdo všechno přispěl, pane starosti? Tak největším mecenášem ve sbírce největší částkou přispěl Otto Schubert z Německa, který to je rodák ze Chřibský, který se narodil v Horním Chřibské, další potom město, Sdružení Tadeáše Henkeho a potom takových 38 jednotlivců, celkem se vybralo téměř 4 milionů korun. A kolik bude odhalena? No, máme ještě čas, já bych vás pozval zatím do naší městské restaurace. Tak to já přijímám, jdeme se najít. Pseudogotická radnice z roku 1872 stojí na místě zbourané staré radnice z roku 1597. V původní budově byla hospoda, kterou město hostinskému pronajímalo vždy jen na 4 roky. Konaly se v ní taneční zábavy, plesy a hrálo se divadlo. V přízemí nové radnice je restaurace, kterou od roku 2009 zajišťuje přímo město. Tak co tady máte dobrýho, pane starosto? No podle vašich chutí, co si budete přát? Koukám, kuřecí plavek s broskví sír pro mě. Doporučuji. A já si dám moji specialitu Valštejna, kuřecí plavek. Tak ale tady je dobrý. Něco pro pejsky. 400 gramů pedigrí za 55 Kč. A voda zdarma. A voda zdarma. Je to moc dobrý, pane starosto, ale říkám si, jako, že nebývá zvykem, že by město provozovalo svoji vlastní restauraci.
Máte pravdu, hodně lidí mi to rozmluvalo, ale je fakt, že zkušenosti jsou takové, že tím, že jsem když si restaurace provozoval hodně let, takže zkušenosti s tím jsou a jedná se o personál. Dobrý personál, potom to musí klapat. Dobře, teď jsme v restauraci, ale co je o patro víš? No v první patře jsme to patra zrenovali, vybudovali jsme tam víceúčelový sál, je tam bar, je tam mini bowling, pořádají se různé akce, jako třeba turnaj je v tom mini bowlingu, zdravotní cvičení pro ženy, organizují se tam sportovní přenosy, hokej, fotbal na plátně, chlapi se scházejí, 60-80 lidí přijde. Paní celá Chřipská. Tak, to je ono. No a takže u nás jich dost pívá, o tom to je. Pane starosto, bylo to moc dobrý, díky za pozvání. Moment, to není všechno. Teď vás už všechny na slavnostní koncert do kostela svatého Jiří. Díky za pozvání, tady se máme jak v balonce. Drowns me, makes me wanna fly. I've been losing sleep. Původně dřevěný kostel byl v roce 1596 přebudován na kamenný. V letech 1999 až 2002 prošel rozsáhlou rekonstrukcí. Dodnes se v něm konají bohoslužby. 28. září na Den české státnosti pak závěrečný koncert Chřipského kulturního léta. Vážení přítomní, Chřipské kulturní léto 2013 dnešním koncertem končí. Za město Chřipská vám děkuji za vaši návštěvu. Děkuji všem hudebníkům za jejich náročný výkon, za hudební nastudování náročného programu. Děkuji Sdružení Tadeáše Henkeho a všem jeho členům, dále Sdružení rodáků žijících v zahraničí, všem přátelům za projevy přízně a především za obětavou dobrovolnou práci s městem Chřipská. Děkuji vám všem, kteří jste jakkoliv přispěli k úspěšnému průběhu Chřipského kulturního léta 2013. Vítám naše účinkující a přeji vám krásný umělecký zážitek. Se nám povedl a my jdeme na tu velkou slávu, jdeme odhalovat sochu. Já se loučím a vy si to vychutnejte. Vážení přítomní, přeji vám všem dobrý večer. Dovolte, abych zahájil dnešní slavnost a předávám slovo panu starostovi Janu Machačovi. Všem dárcům upřímně děkuji. Jsem si dobře vědom toho, že máme před sebou ještě mnoho práce. Je pro mě ale velkým povzbuzením, když se dílo podaří a náročný plán tak získá konkrétní podobu. Děkuji. Děkuji vám všem za krásný průběh oslavy a nyní požádám bývalého dlouholetého starostu, iniciátora této události, pana Josefa Navrátila, aby provedl slavnostní odhalení sochy našeho patrona svatého Jiří. About the things that we could be.